Takže zdravím lidi, já vás vítám u dalšího videa, tentokrát u hry Minecraft, verze 1.70.73 modů, je to modovaný a je to Tekkit Legends, je to z Technic Launcheru, neboli pro originálky. Já jsem se rozhodl, že natočím modovaný Minecraft z toho důvodu, že Vanilla je mě jakoby tolik nebaví a v těch modech je toho víc na práci. No, moc kecání, málo dělání, takže já si pojmenuji mapu Tech, třeba. A napíšeme si sem nějaký seed, jednoduše podrbeme klávesnici třeba. Tak, klávesnice podrbána, samé divné věci, dáme down. A jdeme create new world. Když se nám vytvoří svět, tak řeknu jenom tohle, omlouvám se za to, že dlouho nebylo žádné video, bylo to z toho důvodu, že jsem teďka měl práci se zvířátky, přesně jagamiky, končíci a spol. Takže vlastně zvířatům neřeknete, že nemáte čas, takže zvířata jsou pro mě takovou první prioritou. A mapa se nám už vygenerovala, kouknem, jo, tady máme nějaký zvířata, stromy a samozřejmě ten svět, tak já myslím, že začnu tím, že si nazbírám dřevo jako každý správný hráč Minecraftu. Tady pobiju nějaký ovce na vlnu, abych mohl vykraštit postel a skipovat noci. A v Minecraftu nemám rád ty noci, takže proto. Tak, ještě jsem modpack jsem jenom zkoušel. Je zajímavý. A uvidíme, jestli ho budu moc doporučit ještě. Tak, tady si pobijem pár oveček. Tak. Tak. Výborně. Takže si vezmu nějaký sapling. Mohl bych trochu stáhnout zvuky ještě. Mouse sounds, dáme to třeba na 15, tak ICčko, taky dáme 15, tak nás to neruší při videu, výborně. Tak, by mohlo být lepší, doufám, že jsem slyšet. Takže, a tady je sapling, to je to, co chci. Tady jsou krovky, zatím nepotřebuju. A najdeme si nějaký pěkný místo na barák. Tak třeba. A dáme taková pěkná hora. Tady jsou gumovníky, protože si potom musím zajít. Takže, tak. Máme něco zeleného na té vodě. Oh, skvítky. Ahoj. Oh, díra. Takže já si tam, tam si vytvořím barák v té díře. Tak. Si zalezu takhle sem. Tvoříme si krafťák, když si ho položím, tvořím si tyčky, tvoříme krumpáč, a co tady píše, MC, nevím, zjistíme potom, takže já si tady vytvořím nějaký chod. Tak, takhle si, vezmu, tady vytvoříme si sekeru, abych měl víc dřeva, tvoříme si další tyčky a vytvoříme si krumpáč. Tak. Tady dokopu tady ten dřevěný krumpáč, abych mi potom nepřekážel, když zkusím ho spálit v peci. Tak, nakupu si tady, hele, cín, výborně. Všem ten mi je teďka k ničemu v tuhle tu chvíli, ale překáží mi tady v cestě. Já si takhle zakopu dovnitř do té skály, jestli zaběhnu ještě pro nějaké dřevo. Tady máme gumovník, ten se bude hodit. Tady máme krásně vytvořené biomy. Jak jestli vidím správně, tak či se zapíná mapa. Chci se kouknout, či se zapíná mapa. Co tam dáme? To ne. Ani to jo, no tak si tam dáme tohle. Dáme si tam rovnás. Tady je olej, jo, tak vidím správně, tam je olej. To by mělo být z Buildcraftu a bude se z toho hezky dělat palivo. Tak já si tady vytěžím celý strom, aby mi tady nestrašil. Strašilo to listí ve vzduchu. A tady si už vytvořím nějakou místnost základní. Takže já myslím, že jako první začnem s nějakou automatizací nebo zpracováním surovin, aby jsme z oreček vyrobili více
suroviny, než kolik nám orečko jakožto takové může spece dát. To bude pro mě základ. Vlastně udělat tu výrobu efektivnější. Takže na tom vlastně to budu stavět. No si musím skočit pro nějaké jídlo, mám uhlí, což je výborné, aspoň budu mít něčem vypalovat. Ještě najít nějaké železo a bude to úplně super. Takže já si tady dokopu ještě toto uhlí. Takhle trochu mi ho bude zatím stačit. No, co se týká technických modveků, tak plýtvat surovinami se nevyplácí, i když tam využijete hodně těch surovin, tak i přesto jakoby šetřit těma surovinama se často i vyplácí, už jenom z toho důvodu, že vlastně jakoby vy budete mít potom více možností s tím, když budete mít více surovin, protože já si nejradši vždycky natěžím nejdřív suroviny a teprve potom s nima něco dělám, když už jich mám jakože hodně. Třeba vypalovat, jo. Tady. Můžu nás to drtit na prach. A tady je tady to. Výborně. Jo, Big Reactors. Takže se to dá vypalovat na ten grafit bar, za kterého se to tom dělá. Máme ten olej. Tady vytvořím. Vypojit si to vytvářet nebudu. Zatím si zajdu tady nějaký uhlí. Tam je nějaký pěkný lesík, tam si potom zajdem. Si musím zajít pro nějakou z těch kraviček a sehnat maso. Výborně. Divné zvuky. No. Tak abych nebyl celou dobu sticha. A slepička, to se nám taky hodí. Když to bude snášet vajíčka, to jim nechám. Že si můžu skočit pro ráj. Vezmu. Peříčka se taky budou hodit. Ale se bral. Nic nevypadlo. Tak. Kde jsou ty kravičky? A tady. Morně. Tak. Tak, tady máme další kravku. A tamhle další. Se budou rozpovnout, tak si myslím, že můžu pobít. Dalším, myslím, že tady, nevím, jestli tu Mine Factory uvidím, se ještě musím kouknout. Tak, vezmu čuníky. Tak, když tohle udělám na začátku, tak potom mi bude zbývat jako víc toho času, třeba v dalších dílech, na to, abych se mohl věnovat tomu, co chci dělat a nemusím potom se tady starat o to, spíš si založím, ale farmu. Vezmu i tady ty kytky. Tak, vytvoříme potom motičku a budeme si pěstovat baštu. Tak. Tady. Tady je ovečka. Nic. Nic moc nepadá. Takže já se zajdem zpátky domů. Ale tady to padlo slepičky. Tak si vezmem tohle. Zajdem domů, kolik to máme, ale to bude bohatě stačit. Máme ten olej. Máme další převis. Jsem tady zničil ještě trávu. Proč ne? Takže... Tamhle urán vidím. Vidím tam snad i kopr. No, vidím tam snad i měď. Ale železo nikde, takže to železo budem muset někde najít. Si dám zatím do pece vypálit jídlo, vypéct. A vytvořím si motičku a půjdu tady udělat farmu. Tak. To se akorát hodí, tady si hodíme, ne, blok hlíny nemám, tak si vezmeme blok hlíny. Tak, dáme si ho sem. Vlezu dovnitř a dám si vypéct baštu. Tak, tvoříme motičku. A jdeme udělat farmu. No, koukám, že jsem toho udělal i víc. Tak doufám, že to nepadou pou zvířata nebo mobové. Tak, tady nakopem nějaký uhlí ještě. A pak si půjdu podívat půl železa. Pro mě je důležitější nejdřív nazbírat nějaký základní suroviny, železný krumpáč, teprve potom stavím barák. Z toho důvodu, že to je potom rychlejší, méně se u toho ztrácí ten čas. Takže nejdřív tady seženu ty suroviny a potom začneme stavět nějak tenhle barák.
Hlavně teďka jakoby nemám v podstatě žádné okrasné bloky, ze kterých bych si to dal stavět, takže si to postavíme potom. Tak. Já myslím, že tohle by mohlo takhle stačit, jak si dokoupu tady to. Tak. A koupnu se, vezmu si tady jídlo. To zbaštím. Tak. Se mi to vypaluje dál. A tady si udělám třeba tady. Si udělám třeba vstup do dolu. Tak. Konak, konci. Takže budu to do kopu dolů. Se nechci mlátit hlavou ostro, proto to kopu i takhle. Tak. A tady je železo, výborně. Tak, vypadá to, že v dalším díle už budeme rovnou stavit barák, pokud toho železa najdeme dostatek. Což dostatkem myslím tak 12-20 bloků by mohlo stačit. Teďka už jsme jich našli 5. Ne, 6 dokonce, blbě počítám. Takže já si tady takhle udělám ještě dolů schůdky. A potom tady si udělám výseč a budu kopat tady a marble. Výborně, to je hezký. Myslím, že to je i railcraft a já bych spíš použil quarried stone, který se mi líbí víc než marble. Takže potom zkusím najít quarried stone někde. A marble je vlastně pro mě takovou napodobeninou okrasného bloku, mě se tolik nelíbí. Se opravdu víc líbí ten quarried stone. Tady ještě nakopu tohle. Tady je zase cín. Všude uhlí. Takže já se kouknu, jestli tu ještě někde bude železo. V případě si rovnou vytvořím železný krumpáč. A tak já jdu domů. Začíná noc. Takže skipnem noc. Aby nás nic neotravovalo. A si vezmu tohle. Jím to sem a vytvoříme ještě jednu pec. Si hodím železo. A nechci vypalovat uhlí, já chci vypalovat železo. Tak, výborně. Tak, tady se nám vypejká tohle. Kouknu, tady už nic není. Dobře. My máme nízký strop, ten si teda zvětším zatím, než se to vypálí. Vytvořím si o tom kamenným grumáčem, nebo tím železným vykopat. Tak, takhle. Takhle. Si zvětšíme ten strop, pro mě to prdí, když tady je takový nízký strop. Málo místa, moc stísněný prostor. Tak, takhle vykopeme. Tak, tady už se to vypeklo. A hodíme trochu toho uhlí. A jestli potom hodím nějaký kobalt plus, tak mi bude stačit. Tak, vytvoříme železný krumpáč, ne, nechci vpět, chci krafťák. Tak, vytvoříme si železný krumpáč a ale se co to je, flax seed? No co, zasadíme to. Tak, já si vytvořím dveře a poněvadž půjdeme do podzemí, tak si vytvořím potom i meč, bude mi stačit kamenej. Nechci vytvořit dveře. Tohle. Tak vytvoříme dveře, nejdou stakovat. Takže si vytvoříme dveře. Posadíme si je sem. Tak, tady vykopu ten cín, ať mi tady nepřekáží. Tak. Si vykopu tady takhle. Morně. Tak. Já myslím, že už bych to teďka ukončil. Zase v dalším díle budeme už hledat víc to železo, já se pokusím už nějak si postavit ten barák, aby to nevypadalo jako taková díra ve skále, což vlastně díra ve skále je. Takže děkuju vlastně za zhlédnutí, pokud se vám video líbilo, zanechte like, odběr, koment a zatím lidi.